Takže nazdar lidi, vítám vás u Minecraftu Let's Play, novýho začátku streamu s Koumákem. Ahoj. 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 A důvod proč, on je kapinku dilinka, ale to si na to se zvykne. Občas se zasekne a říkal, každopádně důvod, proč jsme to změnili, jako se z toho... Tomáš. Ano, dostaneš cukřík. Jako se stalo to, co se stalo, prostě... Dementám posral server, zkazil to vám všem. No ty fičuně. A prostě... Tak no. Takže museli jsme to nastartovat na novo. Tomáš. Přišli jsme díky tomu... Vy jste díky tomu přišli o... O to. O svůj svět. A to je krásný svět. Můžeš se join? Už. Já tady koukám. V autě. Auto. Červený. RPG jsme si nechali, jsou auto červený. Jde ti to? Jde, no nejde. Musíš to otevřít pro všechny. Ne, for musím be... dát tady a... to. Ona. Fuck. Musím dát vitelist, koumak. Sorry, červený. Modrý auto, autí, autí. Napsal vitaliste. Můžeš. Musí další křičit, tak má holka. Jej, to je krásný svět. Jojky, já jsem ve vodě. Jojky. Je semínko. Mám první věc. Kde jsi? Tomáš, tady. Vidíš mě? Je, nigga, nazdar. Já mám jenom semenko, ne, že mě okradeš. Já nemůžu tady bourat. Jak to nemůže bourat? To je spawn, to nejde ničit. Ale já chci. Ne. Já chci, ale. Ne, a tady to taky nejde. Ne, oni na spawnu se nedá, nemůžeš to víc, co, aby se... A jak se... daleko? Asi 10 bloků by to mělo být. Zkus ničit tady tu koroptev. Už jde, semínko. Cripple tady. Tak máme tady první smrt. Das, cripple, das. Tam kostlivec. Ty jsi to nechal hard, že jo? Jo, aby jsme umírali. Ale už zapadá slunce. Nebo výhašu. No, tady kostičku mám, vždyce. Já jsem se rozhodl, že si postavím baráček. Hotovo. Ne, to si děláš prdel, tamhle normálně začalo hořet zase. Já se tam jdu podívat, tady dolů se podívám. Ne, nedělej branch mining, ještě není čas na branch mining, ještě musíme najít místo. Těžit, já chci těžit, Tomáši. Ne, musíme najít dřevo, ježiš, zase chainový zombie. Ovce, já mám ovci. Taky ovce. Hlavně nezneužej. Hej, proč ovce. Tady tak moc hoří? Tvoje bába hoří. Ne, podívej, tady normálně hoří svět. Ale jestli tam vážně nehořelo předtím. Ne, tam lagalo. Tady oveček hodně. Tady hodně plámen. Já budu mít postel a z černý, z niga. Ne. Pojď hasi. Já, tvoje bába hasí, já tam strčím ovci. Je smažena. Ne. Mohlo by to tak být, kdyby si dostrkal do lávy, že by jí to rovnou udělalo. Ale to chodilo se slepicema. Takhle, cvak. A tady to ale klidně schořet může, Tomáši. Oddělej jenom tu trávu, ať to nehoří do nekonečna, ty vole, tady bychom uhořeli pak. Tvoje bába by tu uhořela, já se jdu odstěhovat. Já no já taky, to... ale nechce brát. Já hoři, Tomáš. Pomoc. Ne, já se kouknu nejdřív, že si vůbec tady ve okolí na něco hezkýho. Já tě nevidím nikde, ale já tady bydlet nebudu, i kdyby tady bylo nejhezčí na světě. No, já taky ne. Tak už to tady. Půjdeme já jsem... Aha, pal. Do díry. Děláme normálně tu vodu? Diga, jakou vodu? Jako jestli půjdeme přes vodu. Určitě bych šel přes vodu, já bych chtěl bydlet pod vodou. To si děláš prdel. Jo, chtěl bych bydlet pod vodou někde. Nebo mě zapálil rovnou teď ten a já tady schořím snad. Já nemám krumpáč.
potřebuju dřevěný krumpáč, abych mohl začít branch mining dělat. Ale jak to, že nemáš nějaký věci u sebe? Mám 4 písky, 3 semínka, 2 vlny, 4 syrový skopový. Já u sebe nemám vůbec nic. No, tvoje bába u sebe nemá vůbec nic. Ale a já nevím, proč ale ten zombík v chainu nehoří. Protože má chainový a má to naenchantovaný proti Tomášovi. To jo, tady jsou chce, musím ho zabít, aby se měl vodný. Hele, já bych chtěl bydlet na pod vodou. Nad tím dělat tam nějaký jakoby schodiště ve skle, který by bylo nahoru, tam by byla jakoby farma normálně. Aha. A dolů a branch mining. já chci zase bydlet na velkém stromě, tudíž já si udělám na tvým podvodním. Co ty mě můžeš, já budu bydlet si podvodním. Udělám kus hlíny a budu bydlet naopak úplně nahoře. A já, hele, máš už meč nebo něco, já nechci tady chcípnout hned u toho. Já mám skupičku. A kde seš? U toho ohně. No, to bych tě musel asi vidět. Že u toho ohně jsem já. Tamhle to, co hoří a utíká, to seš ty. Tak. Ono by stačilo tady totiž takhle tu lávu, která je moc blízko. Ahoj mohy. Nový začátek, protože se stalo to, co se stalo, že prostě Los Cocotos Debilos zkazilo Cerberus. Koumáko zdívalo na to a prostě nic neudělalo. Jo, můžu to nepotvrdit, ano. Takže bohužel... Stalo se a je to prostě stanutý a bude to teď úplně nový tady a já budu mít branch mining novej, no. Jo, a já budu mít novej dům. No jo, no kokoti, dalo se to čekat, prostě komunita, tohleto. A jestli někdo řekne, že přišel o víc než já, tak já přišel o 300 taky diamantů, asi 7 staků železa a o kamaráda. Jo, a já přišel o 6. Protože on tam zůstal na tom serveru, ten kamarád můj. A už se nikdy nevrátil, já jsem to ne. S tím resetnul a už tam zavždy zůstal. On je jak v Tron Legacy. Jsem v podstatě udělal virtuální prostředí, do kterého se nateleportuješ pomocí svého penisu a bůžel to. Kurva! Musíš ho strčit do CD-romky nejdřív ten penis. Škoda, že nemám originální MC. Ale funguje to vlastně jenom, když máš Blu-ray, když máš Blu-ray, když máš zlu. Já jsem tím momentálně tak znechucený, že už bych nechtěl hrát s nikým, koho skoro neznám, jo. Jak to, že mám tolik životů, protože jsme si přenesli levely a je tu RPG mod, tudíž naše postavy se levelujou. Kolik máš srdíček? 11. To mám o jednu navíc nahoře. Já mám o 3 navíc už. No, tak to máš tu defense, ne? Já nemám defense, já mám stamina hodně. Já běhám hodně v branch miningu. Už to tady skoro uhašený a ty si na tom neudělal vůbec nic, Tomáši. Já hledám, kde mi spadlo moje skopové. Skopové, tvoje bába je skopové. Ne. Hele, už to uhasil Háša, tadyk. Můžeš mi říct jednu věc, proč tady pokaždý všechno tak moc hoří? Já nevím, ale tady nic nehoří. Tamhle vzadu hoří další věc. No, tak to já už si na hasiče hrát nebudu. Já už opravdu nechci být hasič. To je tím, že to je na těžkou obtížnost, tak prostě všechno hoří? Je to prostě na hovno a pod vodou se mi nebude moc nic stát. To je výhoda pod vodou bejt. To jo, ani se tam hlavně nespawnějí ty věci. Hele, woodcutting, on zase čověče, ono zase taková výhoda není mít to sekání jednou rukou. Teda sekerkou, víš co? Si no, netrénuješ ten woodcutting. Já ho teprve teď mám na jedničce. No, ale když máš sekání na všechno na jednou, tak to ani nepotřebuješ. Já vím, ale tak není to takový jako herní, že? A já bych radši, kdyby to bylo všechno na jednou. Chtěl bych to zkusit, ale... Není mi přáno, protože Tomáš schválně jako všem to zablokoval, nechává si tyhle vychytávky jenom pro sebe. Jo, ty řekneš, že stejně ten server nespat, že jsem to udělal schválně. No to si udělal, no. Tak. Já jsem docela rád, že jsi to ale nakonec přiznal sám, že to nemusím, kvůli tobě lhát nechci, víš. Upřímně jsem rád, že jsme začali na novo, protože ten server mě začal docela už štvát.
No, protože tvoje baba. Bylo by to v podstatě časem horší, když by ty lidi to zkazili, pak když by tam ty lidi měli hromadu věcí. Měli to občas těch lidí, jakože tam nechali docela dost práce, ale... Čas od času si na ně vzpomeneš, viď? Hej, já našel normálně prasečí souložiště. A já mám dýně. Já taky, nech tam jednu, já vím, kde jsi. Nejsem, já už jsem šel pryč dávno. Hele, počkej, já tady jsem. No to chce. Hej, ahoj, hej, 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 hej. Zase všechny. Ahoj. Jasně, neboj. Dobrý, tak tady je prasečí páření. Máš už na postel? Já nemám dřevo a nejde mi těžit dřevo, protože to mám vypnutý. Začínáme na novo, přesně tak, protože lidi se ukázali, že jsou prostě klasický. Já bych vidíš, to ani nenazval. Zase mi to nejde, proč mi to nejde? No tak rukou to nikdy nepůjde, že jo, jakož nejsi Rambo a už vůbec ne ty. A sekerou to jako má jít, jo? No, sekerou to má jít. Bohužel se ukázalo, že lidi jsou lidi. Respektive haranti jsou haranti a prostě když někdo chce kazit druhým jejich to, tak si prostě vždycky cestu najde. Takže tak, já už to řešit nebudu, prostě... Já na to znám odpověď, tvoje bába jsou haranti. Hej, já jsem tady mám nějaký deconstruct iron, you are able to reconstruct iron, oh yeah, já jsem úplně schopný nějak upravovat ironové věci. Ty takhle mluvíš, jo, To je normálně, točíš anglicky, ten nejde počeštit, víš, ha, deconstruct? To jde počeštit. Dekonstruované. To jde sakra dobře počeštit. Zničený. Hele, nech dvě prasata jenom, jo? Aby jsme mohli eventuálně dělat soulož. Já vím, co můžu říct. Ne. Ale... Kde jsi dal ten crafting table a jsi tam chtěl jako něco udělat? Já jsem se odnes, protože jsem věděl, že bys to rád použil. Na. Ty, vrať na desač. Tady, otuď se. A tvoje bába tady. Tvůj tata tady. Hele, počkej, já si jdu na těžký kámen, jelikož... Já jsem tady na to sloupek, abys to dal až na něj. Ne, on teda vedle, pane bože. Já si udělám tyčky a postavím si dřevěný krumpáč. Já už mám kámen, heč. Já už budu moc za chvíli do branch miningu. Tady mám iron. A jdu na to, sekeru jsem si udělal a jdu těžit dřívo. Nefunguje to, Tomáš, je to vypatý. Cože je to? Vypatý. A to je nějaký jako slang od to tuty tam Plzně, ne? To je slang od té doby, koukej to pustě dva. Mě nebaví těžit dřevo po jednom, chápeš to? Ale ber to zase tak, že se namakáš. No právě zbytečný zdržování, za tu dobu bych mohl vykopat dvě šňůrky v branch mining. Šňůrky? Chodí dvě coulovičky. Já používám tohleto názvosloví, protože já jsem profi hráč Minecraftu a umím fakt dobře anglický. Jo. Hej, Dokonce Koumák byl první, kdo vymyslel ve čtverečkovaném světě takzvanou coulovku. Mhm, jo jo, je dřevěná. A je hranata. Ty vole, normálně mi to se smeltovalo ten skill už dva irony. On čím je víc naskillovaný, tím je to dobrý. A ty někde jako vykopáváš něco, jo? Ne, já jsem si to jenom všim tady, jak jsem to rovnou vzal. Ale já jdu, postavíme si provizorní postele? Začíná být tma. Tvoje bába je tma. Já mám postel dávno tady postavit. Proč to nemáš češtině, protože... Protože je to loser a neumí si to nastavit, neumí. Protože ty pamatuju dobu, kdy Minecraft vůbec češtině ani nebyl, takže... Jo a kvůli tomu to má v ruštině, jo, speciálně. A jsem schopen si přeložit i ano, ne, start new game. Nejseš právě, již to je to nejhorší. Vlastně nejseš. Ježiš, to není moje postel, co? Ne, vypadni z mojí postele, laskavě. Já mám čerstvě povlečeno, musíš mi do toho hned srát. čerstvě povlečeno. Jo, jasně, tak to teda ne. Zapomeň, já vedle tebe nespím ani ovno, vole. Hej, ty jsi vzal i tu moji. Tak. A teď se spát nebude.
A jsem pánem spánku. Páne spánku. Nazdar, je kuplený. Dělej, než nás naběhnou ty vole, jak budem to hledat. No, slyšíš, že? Zhyň tam, já si udělám další postýlku. Udělej, já si tady tak dám kameny okolo sebe. Si to tady uhezkám. Tak. Tady ti dám postel. Tady budeš spát ty. A já budu spát tady. No, ale tady spát nemůžem, člověče. Tady bude palanda. Tady jsou monstra. Jaká palanda zase, ty vole, spíme tu na jednou noc. Já chci spát tady. To je to přesně ono, to je to tvoje vole tady to. Je, jak tady leží buzničky, ale... Mně se nechce, jsem si to rozmyslel s tím spaním. Ale šéfe. Už si někdy koupil postelí přes držku. Tohle postel byla z IKEA, takže nemakru, jo. Z IKEA? IKEA. Já si postavím... kamenný krumpáč. Neblbně, to je šmoto. Na branch mining. Na branch mining ti stačí dřevěný, zase nemachru, jo. No, dia je dia. A dia je dia. Já tady verdict. Musím někde zahodit ten dřevěný, ten já už nechci. Ten ať si veme Tomáš, to je, mu to stačí. Takže Tomáš, já jsem viděl těžit jednou v životě a to málo. Tak já nejsem zvyklý. Ježišmarja, kdo to nepřijde, no. Nice. Co tady děláš zase za tady... Branch mining. Takhle se prokopu až na úroveň 8. Jsme na úrovni 58. Po 10 letech možná tak. Hele, já si jdu vypejkat něco. Tvoje bába je hele. Ju a hele. Čověče, jak on se dělal, jo? To se dělalo ze dřeva vlastně. Já musím udělat čár. Tyjo, já mám dvě pece a už dělám druhou pec. Jsem debil. To je moje, nemůžeš na ní šahat. No jak to? Tak to! A ty už to máš jako napsaný, že už jako... Jo, že už jako, že žádnej koumák. A jak se to já také bys mi nelez do mých věcí, protože... To se dostavuje automaticky, to je to co private. A já budu mít pec až na jiném ostrově, jsem se teď rozhodl. Já odjíždím. Já si jenom chci udělat jídlo pro tebe, to bylo waste. A vám si ty lekníny to pak taky neseženem. Tvoje bába to nesežene, a co s nima budem dělat? Jako já, to je zelená fotit. Barva a dá se s nima chodit po vodě. Selfiečka s nima budem dělat, daj se množit, ale nedaj. Ale nepodceňuj sílu selfie. Nepodceňuj, je ti to jasný. Jednou je to selfie. A selfie je nejlepší. Dobře, promiň, se omlouvám. Ale já stejně nemám uhlí, takže já nemůžu škvařit maso, takže mi to jedno. Já nechápu jednu věc, podívej, jak to debilně hoří a proč to tak hoří. Já musím škvařit na dřevě a to je strašně drahý. Máš uhlí, dej sem uhlí. Nemám, já si dělám charcoal. Co to je? To je dřevěný uhlí. Ty v češtině to máš dřevěné uhlí. Já tam dávám normálně celý špalek dřevěný. Tak ale ten ti chytne. To mě nezajímá. Co tam děláš pro bohatý? Hasím přírodní pohromu. A proč se na to nevykašleš? Protože by mi pak chytnul celý server. No, to víš, jo. Tak, tam asi, počkej, já jsem si někde nechal svoje dřevy. Kde jsi? Nejsem, já jsem odešel. Já čekám, jestli mi jdu dělat charcoal a... A to, můžeme vyrazit na cestu. Tvoje bába je charcoal. Proč máš takový skin, protože se mi líbí. No, je pěkně hnusný. Mám k němu sexuální minulost, takže... Tak jako, nevím v tom žádnou... Žádný hlubší význam jiný. Já něco našel. Je dobře. A ty to nedostaneš, ty to nedostaneš. Já to nechci ani. Ale chtěl bys.
A teď nevíš, co to je, je. Vím, nějaká píčovina. Ne. Je to branch mining? Částečně. Tak to mě to nezajímá. A jedině 100% branch mining, jinak nic. Tak, já teď potřebuju lopatu. Jak jsi na to přišel? Protože jsem našel klej. Ty nevíš, co to je. Nezajímá mě to. Nezajímá mě to, nevidím, jsem žádný užitek. Je, jablíčko, potřebuji jablíčko. Normálně teď mám díky tomu farmingu nebo čemu, že když normálně jako sklidím strom, tak mi z něj může vypadnout zlaté jablíčko. To je vážně skvělé. Počkej, je to vůbec to? Jo, zaplať pámu, jsem se, že těžím něco jiného. Tady je hodně hlín, takový ty, já nevím, jak se to jmenuje. Indiáni z toho udělali nádoby, prostě jako ta hlína, co se dá vypejkat. Jíl, jo. Jíl? Já zapomněl, že to má v češtině. Mám. Co domů, co říkáš na Far Cry Primal? No, nemám ho, kdyby ho měl, tak by se mi docela líbil, protože ty nový Far Cry mi připadaly úplně stejný. Tak já zavolám babičce a ti ho koupí. Šlo by to? Tvojí. Děkuju. Tak to je vajzu. Ale ne, Far Cry Primal jednoznačně si myslím, že... Je úplně jedno, jestli je reálný nebo nereálný, že tam ty dinosauři nebo já nevím, vlci jdou chytat nebo nejdou chytat, ale líbí se mi ta myšlenka a ten styl toho. Samozřejmě mapa je tam prý okopírovaná a tak dále, ale tak to mě zrovna nějak, abych řekl pravdu, nezajímá. Takže myslím si, že... Víš, proč někdo u animované hry, nebo respektive u hry, přemýšlí nad tím, jestli je to reálný nebo ne? Protože lidi zdegenerovali a nemají co řešit, víš co, takže kromě... Ha, tady někdo rozjel branch mining. Jsem si tam potřeboval zakopat trošku. Jsem měl abstáčeček. To jo. A proto lidi nemají co řešit, řeší ho vadiny. Třeba to, jestli je reálný, jestli můžeš skočit na dinosaura a tak, no, tak píčovina, no. Tak asi to moc reálný není, když už jich moc není. Myslím, že přesně mám přesný počet dinosaurů 0. A teď se nejsem... Co jsi šetoval? Ne, jakože... Proč někdo řeší, jestli jde skočit na dinosaura, jestli je to reálný? Do prdele, žádný dinosaur už není, tak jak na něj někdo může skočit, jak to může být reálný? No spíš, jak to může být nereálný? Tvoje bába může být nereálná. No to je možný, ale... Ale ne, ty z toho děláš hroznou legraci si, jo, to je vážný. Nedělám, ty z toho děláš hroznou vědu zase. Ne, to jako to se bude řešit tohleto a to se bude řešit hodně. No dobře, a když to tak vemeš, je vůbec reálný, aby svět byl čtverečkovaný? No není, já si právě myslím, že Minecraft by měli zakázat. A jako tvrdě zatím jdu, jo. Já už jsem psal prezidentovi, Milošovi, víš, ten tyhle klíčovi nepodporuje. Ty myslíš ty Minecraftový, jo? Ne, celkově. A. Zrovna jsem zabil prase, který plavalo pod vodou. To jsem řekl, ty jsi je vyzabíjal všechny. Ale tvoje bába. Jsem chtěl nechat samička a samičku, abych je mohl jakože namnožit, tak to si jdu zabít tady ty teda. Já jsem je všechny zabil. Já jsem skoro žádný prase. Co pak? Tak ty... No, malen jsem zhebnul. A? Přál bych ti to. To by bylo. Tak jsem se nasral, čau. Tak ahoj. Ale něco jsem objevil, tak... Jak to, že se vám levelí postoj? Máme speciální edici Minecraft RPG Edition pro mobily. Hrajeme momentálně na mobilu. Já ne. Ne, tak to si cheater. No, tam ono PlayStationu. To jsi posral, tyhle. Jsem možná první člověk, který dostal Minecraft na PlayStation. To mu nevěřím. Mou v České republice možná, jo. Hele. Ano. Tak už jdeme odsaď. Já už mám nějak upečeno.
zasazovat nebudu tady, sklízet. Ne, nebudeš sklízet, já si jdu ještě vytěžit trošku něčeho tam, co mám objevit. Ježiš, my jsme zničili postavy, nezapomeň, že nemůžeš chcípnout. Teda my jsme zničili postele, tak nezapomeň, že nemůžeš chcípnout. Já o tom, ale Tomáši, vím. Ano, dobře, omlouvám se, já jsem tě pokáral. Já s tím jasně a stručně jakoby počítám a jsem schopen nést následky za tvoje činy. Já si tady načeším zatím hromadu dřeva, jelikož chci rozjet pořádný sruby. Jsem tě ty tvý sruby bez střechy. Ne, já hlavně potřebuju, ne, jak se to jmenuje do pytle. Je, ne, to si děláš prdo, taková skvadra pavouků tady. Jo. A bude tma, takže na čase i do háje. Do prdele. Takzvaně. Já teď nemůžu jít spát, já tady těžím uhlí. Já jsem si tady rozdělal takový menší soukromý branch mining. Uhlový branch mining, ale měli bychom jít spát. Já nechci přijít o ty věci. Jsi schopný vůbec dojít zpátky? Jo. Úplně bez problému, já si tady nadělám pár torček. Tak. A jako fakt tam musím teď jít, jo. Tady, když jsem si tady rozjel. Nebo tak si hoď postel pod sebe. No, já si tady hodím postel, je to. Ležíš? Tomáši, ležíš? Jo. Tak já taky. Ale ty švindluješ. A mně se to nelíbí. Ne. Nejsem spokojen. Jsi tam vtipně, že si uděláš postel ze třech chvíle, máš přikrývku jinou, polštářek jinej. No, to je jako docela to ono. To je nereálný celkem. Mhm. To já bych to normálně hnal do vyšších míst. Ty vole, já těžím jak steklou, no úplně. Pojď už do odsáď. Já jsem si totiž vůbec neuvědomil, že mám ten mining na 50. Jsem to a vytěžil jsem tady tak 40 metrů čtverečních během dvou seknutí. To je velký. Hard. HC. Party hard. Tyhle přemýšlím, že se na ten plugin možná vykašlu, tyhle. I když mám zase vstý. Ještě, že se mi to nelevluje pak ten woodcutting. No ale proč mě to nejde? Já bych docela jako woodcutting mě celkem moc nezajímá, víš co? Ale ono to může mít spoustu jiných výhod pak, víš, že ti to nadabluje dřevo a tak dále. A třeba to umí i to, že ti to poseká ten strom. Myslím si, že to neumí a docela mě to mrzí, že to nemám, protože dřevo je to nejhorší. Já nerad těžím dřevo. Ne. Já docela jo, protože to je jediný, co se najdu vždycky. To najde každý kreten, nechci tě. Právě. Nechci ti jako kazit iluze, ale ne, věci ne, jsem... tak já budu dělat branch mining na povrchu a ty v podzemí, no. Ale já tě nebudu živit diamantama, jako, nemysli si. Ano tak. Dal jsem ti na předchozím serveru na full deal set. Tak jsme ho smázli. A chvíli na to si se rozhodl, že server už nemá cenu a že prakticky morálně a i jinak zkažený. Byl jsi nesvěcen. Pane bože. Můj kamarád je debil. Řekl debil. Já nevím, jestli se vůbec ještě někdy potkáme vůbec tady, protože... Jo, počkej, jako buď, já se tam trefím, já vím, kde jsem, víš. Já se tam trefím, tak to je dobře, to zvládneš. Ale jsem teďkon tady, je tady spousta železa a chci si ho vytěžit, víš. Tady je krásný moře, takže... Já nemám vůbec žádnou pochodeň. Zatím těž dřevo. Já nám tady natěžím nějaký kousek železíčka. Počkej, tak to si zkusit s tou pravou rukou, jak říkáš. Ale fakt to chodí. Sakra, že to chodí. Ale mě to aktivuje ten... Jo. Ten skill. Taky s tím mám při branch miningu lehké problémy. A tak to je úděl branch mineru. Nesměl se jak debil. Tyž to je prýma.
Já aspoň dodělám všechny ty dřevěné věci. Nazdar, Gingy, vítej zpět. Já si nedělám ani a dělám jenom co potřebuju. Ty vlastně obrábíš kámen rukama. Ano. Přesně tak se věci mají. Jo? Ale už mám 3 levely, nechci chcípnout, takže soustřeď se na to, co děláš. Mě tady štve, že mi tady vám rouská nějaký zombík nebo co to tady. Dva entity s Rambou vnutoval. To tenhle zhořel docela solidně. To je ono. To je mazec. Co to znamená? Já nevím jak zabrání, já se kouknu nějaký na nějaký antiflame, ty ještě. Tak dobrý no, tak mám stack železa. Fakt jo. Ne, 25 nevypálenýho, 21 vypálenýho. Kolik jsi našel uhlí? Mám tady 40 kousků. A 35, ještě musím předhodit, než pojedeme na cestu. Tak zkoušej, viď. Vole, já jsem si umízl, já jsem debil. Jak se to dělá? Jako, hekuje? Ale já mám pocit, že tady nejsme sami. Taky mám takový pocit. Slyšíš takovou tu Babu Jagu? Ne. Já jo. Já jsem si vypnul radši zvuky na Minecraftu, já jsem z toho měl noční můry. Jsi říkal, že tě to tu jednou v noci strašilo? Celou noc, ty. Jsem si chtěl jenom trošku potěžit. V branch miningu? Lehkej branch mining. Jo, no lehkej. No tak před spadím nemá cenu rozdílit těžký branch mining. To ne, no. Zatím server neřeš, hrajeme prostě s koumákem a pak se někdy možná uvidí. Ale ne. Tak jestli chceš, tak já jsem přichystaný. Jo, já tady dodělám krumpáč. Mám 45 kousků poctivýho uhlí. A dokonce bych šel předtím, než padne noc. Mráko ty na nás padnou, protože... Já bych šel právě hned, jak se vyspíme, víš co? Já bych šel předtím, protože si rovnou hned můžeme někde udělat spawn. Než to, když pak někde chcípne, tak tam budeme muset docházet, víš? Já jsem to vypočítával, jako... ne, to je vypočítaná věc, tohleto. Dobře. Vždycky takový ten... Já si jdu vůbec ještě maso, ale na férovku. Jsem ti chtěl zrovna říct, no i tam aspoň navaříš, když už děláš ženskou v domácnosti. Komáku, k obědu, pojď. Bude záznam, tam je vždycky, jelikož z toho jsou tvrdí prachy, úplně... Deset halířů. Jo, dobrých 10 halířů. Takový dobrých 10 halířů dneska už nenajdete. Vole. Ty český. To jsi asi posral. Jo, teď jsi se kouknul si se dolů a tam hejda, hej, je to hejda. A hejda, hele, už mám přes tak uhlí. Jsou k něčemu ty kytičky? Můžeme si to brát nebo ne? Na okrasu, možná barva. Přemýšlím, že pobiju ještě nějaký ovce, než... Ale jsi schopný dojít už k našemu výchozímu bodu? Jo, teď už skoro jdu, já tak jako... Já tady se snažím jako víš co, vytěžit nějaký zásoby, jo. Ono, stromy jsou všude, ale kde najdeš uhlí? U branch mining, no tak jako když rozjedeš takovej lehký branch mining, tak většinou... Ne žádný střední ani, ale takový ten lehčí, jen tak povrchový branch mining nahoře, tak jako myslím, že jo. By se i to uhlíčko našlo, takových 20 kousků jak nic, ne? To jo, to je pravda. Tak já zkusím najít cestu domů. Ale nejsem si úplně jistý, nevěřím si. Ale ty už ten branch mining dáváš nějakou dobu, tak si myslím, že nebude problém. Dá se z něj dělat barva, okej. No barva, ale tak zase barva, když to vemeš, tak je vysloveně jenom na obarvení vlny zase. No a to si můžeš udělat koberce teď už. Teď jdu vlastně dělat koberce, hovno, ty vlastně uděláme skvělý dům.
Tak to se ale začneš zouvat, vo. Tak to je to jako nebudeš mi tam líst takhle, doufám. Ne. Pytla, jsem myslel, že když půjdu z branch miningu, který mě naučí, jak se správně branchuje. Ale prosím tě, abych tě to naučil, ale ty o to nemáš vůbec žádný zájem. Ale... Tak prostě ty branch minový geny tady nejsou, víš co, s tím nic neudělám. Ty přestaň mě trolit, vole. Tak tě netrolím, tady jde o seriózní branch mining. No právě, ale v tvojím podání je dost neseriózní, vole. Ne, přece jsem se s tím branch miningem jenom začátečník, ještě jsem to tolik nenabrančoval. To ne, no, jsi ještě takový docela loser. To je ten cucáček. Takový to nedomrdlo. Ty asi ještě naberu klej, tady ho docela... Ale oni ty suroviny docela vyvážili, protože dřív třeba najít klej byl problém. Mně jsou potřeba i suroviny, které dřív potřeba nebyly. No teď jo, no. No, zlato. Využiješ redstone. No tak já využiju vždycky, akorát by to s ním nešlo, no. Já využiju jenom kvůli té červené barvě. Já z něj dělám barvivou. No, to já něco mám zahodit. Hele, já začínám být už docela přeplněnej. Jo, jasně, prosím tě, no. Budeš brečet, budeš už. Tak já nerozjíždím jenom branch mining, já tady rozjíždím solidní Minecraft, jo, takže jako ono, v podstatě ty suroviny jsem napěchovaný pak, jelikož jsem připravený na to jít do Netheru, do Endu a prostě zabít draka, jo. Už teď, jo? No jasně, já už myslím, že jako hodím Enterperlu, najdu vše, co potřebuju a... Enterperlu, to je potřeba, no. Enterperla, bez tý bych si to nedovedl představit. Ale tady jsem normálně na ferovku válelo železo. Jo, tak to bylo. Ale je tma, pojď k výchozímu bodu. A jo, prosím tě. Ty vole, to je otrava ten kluk. Já jsem kvůli tobě spadnul a zemřel. Fakt? Ne. A ty neviděl do chatu, abych ti to i věřil, protože to je čistá koumáku, jenom já zahodím černou, protože do hajzu. Hele, byl jsem si asi dodat skopový a budu na tebe čekat, až přijde z roboty. Hele, už jsem tady skoro. Už jsem u tebe. Takže, tady máš nějaký uhlí. Vem si jo, vedle tebe leží. Jo. To je to černý. Jo, jako ty. No. Ale já mám místo na jednu loďku už v podstatě. A ty a tu crafting table a fornejsku tady nechám asi čeveče. Já loďku mám, ty vole. Koumák by ti to docela rád rozbil. Koumák zákaz. Ale všimnu si díky tomu, že tady máme přírodní torče, díky tomu, jak tu hoří celý les. Jo, to jsem tady založil požár schválně. Hele, já nemám. Máš jídlo? Nemám. Chceš nějaký? Nechci. Chci ločku. 1, 2, 3, 4, 5. Co z toho koumáku, co z toho snět? Tohle vememe. Houbu nechci. Já tu tady to musím nechat už, no. Počkej, ale furt nejzkusím možná. Hele, mám sebou dohromady 6 kousků vypáleného masa, no. Tak snad to bude stačit. Já mám když tak 2 kuřata, 2 jabka. Tak já jedu, čau. To já jenom říkám, co ti nedám, ne? Jakože bych se podělil. Tak já už mizím, tady na tebe už tady na tebe nehodlám čekat. Klej není na nic, jelikož se z něj děje. Jedem, nebo kde seš? Takový ty červený, to pytle už je to tady. No hele, už je tady malý zombík po mně běží, vole. Kde jsi? Jako kde? No já jsem na vodě už. Já taky. Teďko momentálně jsem tady, co jsme začínali. Tak já jsem, vidím na oheň. Já taky vidím na oheň, mám ho po levé straně. Jo dobrý, tak doktor. Už vidím je? Tebe, už tě vidím, tak už pojď. Tě vidím. Já vidím vlačku. Zboural jsem cestou pár leknínů. Vidím, tak jdem. Počkej, ještě vydrž. Já si udělám taky nějaký torče. Bacha, je tamhle kostlivec, ať nás nesejmu na dálku. Máš torčí dost? Jo, mám nějaký ještě. 12 jich má, to stačí bohatě na tu chvilku. Tak jedem, jo a nemám žádný meč. Čekaj, já si musím dát F5, jakož se mi líbí, jak to vypadá, se líp trefuju do dveří. Hej, tady je normálně malinký v chainu, honem odsaď. Hele, cripple. Creeper. Creeperovitej creep, ups, fuj.
Tak já jdu někam, vidíš mě? Mě třeba se vracím, já tam nechal postel. Dělám si prv. To by bylo to, no, to bych tam frechtěl. To ty jsi se úplně koukal, jestli mám jedu já. Za tebou, mazej. Já jedu pořád takhle rovně a uvidíme. Vem za to, chtěl bych jungle. Jungle je hnusná, ale jsou tam kočičky od celoti. A chtěl bych skeleton farmu, tak se tomu nějak prostě přizpůsob při hledání nového místa. Dobře, už to hledám. No teďko víš, když se to načítá, kdyby si s náhodou všimnul. Jo, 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 už to vím. Včas něco je dole prosvítat, víš. Tak... Jo, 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 jak se to nestačí naloudovat. Mně už se to louduje, já už vidím hovno, jak jdeš daleko přede mnou. Tak já, vidíš mě tady, tak já počkám, zase se postavíme chvíli. Jo, jo. Dobrý. Předjel, vole. Kde seš tady? Dobrý, jedem. Poušť ne, to je nejvíc na hovno. Já mám poušť rád, ale... Jo, taky se mi líbila, ale bohužel... Mohli bychom tam zastavit a zafajtit. Mohli bychom si vykrát čeveče, jestli najdeme takovou tu pyramidu. Tak se drž tady, ty pouště blíž. Jsme to měli dát na hardcore, už bychom dávno nehráli. Tak zase druhá série. 30. začátek za dnešek jenom. Aha, jsou skeletoni, nemáme zatím žádnou výbavu. To ani mít nebudem s tvojím tempem hraní. Aha, ne, tak nejde to úplně branch mining, ale tak... Wow, to je epic. Jedej za mnou, jedej za mnou. Hej, pojď sem na chvíli, můžeš mi vysvětlit, co má tady to být za epickou stavbu? Jo, to je čurák v moři. To neznáš moc dobrý. Tyve, on je to snad i nad vodou, věď? No právě. Co fail? To je to samý. To je taková pálka. A tady jsou temnolesy, tam bych asi nechtěl moc bejt. Ale hele, jak tam napravo je čumí zlatý zombík. Vidím ho. Kde seš? Za tebou hned. Čeče, možná bychom mohli risknout ve dne tady to, ne? Se pokouknout, co tady je, nebo ne? Já to tady nemám rád, mě se tady nelíbí. Nějaký den tak proplaveme kaňónem. Ty dívej, vidíš to? Vidíš tam těch pavouků? Jo, důvod, proč začít couvat. Tak kam jedeme? Ty vole, poměr je zombík, vole, do vody, jde za mnou, viděl co? Normálně, vidím ho, normálně tady by hodil postel. Tady na tom písku a... A co kdybych udělal plochu ve vodě? To je moc brzo tady, abych se ještě porozlídnul. Ale tady, že bychom se vyspali, pojď sem, tady, u tohohle. Pojď sem. Jsi za mnou? Jo, vidím jenom tu. Vidím jenom loďku, vždycky vypadá, když tu jsem s duchem. To byl koumák, on tady na tom serveru zemřel, od té doby tady straší. Jsi dement, vole. Dostanem se na to vůbec, když je to takhle jako nad vodou? Tom Tomáš pořeší, on udělá schůdek, ale udělal nástupní místo. Udělej tady přístaviště, vole. Udělal jsem přístav. Ty se nám tu vyspovní creeper, volá chtíš. Já jsem to tady zaparkoval, doufám, že ti podjela loď minimálně. Sleeping tady, ty je těžkej. Těžký HC sleeping. A nebo co to udělat, takže bychom zatím cestovali, než najdeme něco zajímavého? Já mě vypadla postel do vody, ty vodu si pro ní. Bacha, ty tam tady v té tom vůbec nejde skoro vidět. Ty vole, tady je schopný se vyspavnit, ty vole, nemám, jako, ty si děláš prdel. Tak se potop, já tam nejdu, tam je tma jak dobytek. Já jsem se potápěl, ale... Musíš až na dnu. Ne, ty vole, ti nevystačí s dechem. Jsem až na dně. Vidíš to vůbec? Ne. Hej, sorry, já mám sorry, já jsem, jak jsi to vodko, pojď sem, pojď. Ale já si chcípnu. Dělej. Na. Ty jsi po mně hodil. Já jsem jo, to takže ty jsi mi zebral postel. No tak jasný, myslíš, že tu tvoji propocenu od spermatu bych chtěl? Propocenu od spermatu, tvoje baba je. Ne. Hodil jsi mi ji, nebo kde je? Vždyť se dítí už máš v inventáři 100%. No nemám. Já jsem ti fakt hodil. Ježi, dítí máš tady na přístavišti. Bože, teď já ji nevidím. Už ji teď jsi si vzal. Už ji mám, no vidíš. Teď mám až tu loď, to si děláš prdel, ne? Musíš skočit. Hej, pojď si tady kouknout, natěžíme si tohle niga dřevo. Já nechci tohle dřevo.
Ale tady jsou zajímavé věci. Pojď ale já bych jel nejdřív hledat nějaký místo, kde se usadíme. Jo, tak víme, že 100% tady tenhle je nejvíc nebezpečný, že tady asi fakt nechcem bejt, ne? No, teď jo, tak vypadne odsaď, pojď, jdem. Ale tak nechceš si fakt natěžit suroviny? Já nemám surovin dost, pojď. Tak jo, počkej, tak tady to musíme prokout. Ale podívej se, co je tady zombajnů, vole. Lol. Pojď tady, víš tady, to? tady, tudy. Dobrý, jedu. Ulovíme tu chobotnici? No, chobotnici chceš lovit, ale natěžit suroviny si nechtěl, tak ty. Jedeme, myslíš, že to bude projet? Já nevím. Většinou tady jsou takový... Ne? Ale jo. Teď creepři a vole. Ale jo. Ty vole, tady, jako tady už je to extrémní, tak co? Vidíš se? Uhudě. Do pytle. Uhudě, nebo tě zničím loď. A to mě nenapadlo, abych skoro i vystupoval, ty vole. Koumák pořešil. Ty seš tohle, jestli jsi chtěl vystoupit. Hele, tohle je úplně hustý to sledovat v tomhle pohledu. No, chtěl jsem si vystoupit. Tamhle jsou krávy. Les? Les? Ty vole, tak mě pust. Ačkej, jak já odkoupil ještě tohle. Ještě je tady jeden. Tak. Já popadám se, že budeš muset ještě třeba. Až jsme docela na štort. Já jsem se zasek v tom, já nemůžu s tebe odjet. Ty vole, kdybych měl smarta, tak se mi to nestalo. Ale tam jsou krávy. Kdy jsem to říkal. Pojď sem, já kilnu. Kůže. Tvoje baba je kilné, vole. Budeme mít tolik kůže, když si uděláme farmu na ně, vole. Já vím, ale tak zatím nemáme nic. Taky zatím nic nepotřebujem. Beru maso, dík. Jo. Beru expedík. Čiže, tohle je driftem se mi... Já budu dělat branch mining, víš, takže já expy nepotřebuju. Ty jdeš zase těžit. Já viděl, že tam vidíš uhlí, prostě pro tebe. Já viděl uhlí, ty vole, a normálně mi to nedalo. Jako, já jsem chtěl nejít sem, ale najednou jsem se přistihl, že tady stojím a těžím. To je v podstatě už nemoc, ale. Pojď, prosím tě, jedem. Hej, ona ti čorla ta chobotnice, normálně to. Vidíš? Jo, pere se mnou, já jsem říkal, pojď ti ulovit. Ne, to je dobrý. Já jsem neviděl, že to, hele, ona tě fakt normálně honí. Lol, no. Jsem neviděl, že to dělají. Pojď. Já jsem se štorcnul. Ježiši Kriste, on neumí řídit ani. Já jsem si musel dát F5, ona ta chobotnice mít kapinku tento. Jo, tady je to neprůjezdný, ale... Už jsi viděl takový ten houbovej svět? No viděl a nelíbí se mi to moc. Nelíbí. Tady je to neprůjezdný. Ale takže vyndáme v loďky a přejdem to? Zkusil bych tak. Zkusil bych zničit lodě a vyrazit pěšma. Jdeš? Jo. Poběž, počkej, já nemám loď. Jak to nemám loď? Co jsem vzal navíc do hájku, že? Tyhle. No, se mi vyplatil. Tam je sněžný bajom, to nechcem. Ten mě bavil na začátku, když jsem hrával poprvé Minecraft. Ale natěžím si sníh na sněhuláka. PAF! Ty vole. Posral ses. Ne. Ty jo, škoda, co čeká, se zesereš, vole. Hele, tamhle chci bydlet nahoře u toho vodopádu. Ale to si člověk může vyrobit, věď vlastně. No jasný. Můžeš si ty vodopády kdekoliv udělat. Vzal si ty dýně? Kde je mám? No, hele, uhlí. Bys mohl být uhelný baron. No, kežby. Kežba. Ale už bys si to chtěl pomalinku usadit, tyhle. A ještě bych jel. Jo, ale jakože už se začerpli. Mě by taky bavilo, tyhle. Jenom tady prostě po tom Minecraftu cestovat. Tady vidím, že někdo dal pochodeň. Nějaký branch miningek tady, jo. Ale nechal se tady uhlí, dobrý. Uhlí jo, ale dole jsem našel 8 kousků železího. Já mám... Pytle, já už bych musel vyjázat věci. Kdyby si nebral zbytečnosti, já jsem ti říkal, vole. Jdem, pojď. Jo, ty jsi venku? Já na tebe nebudu většině čekat. Tam se jest tam šel to? Branch mining. Něco rozjet takový, jako ten lehčí branch mining, ne žádný HCčko. No teď jsem rozjel, ale už mi došlo to rychlo těžení, tak jsem to vypnul a šel sem. Jsem ty levely měl smáznout taky a bylo to.
Tyjo, no mě už to těží asi 6 kostiček najednou, nebo kolik. Tyjo, tamhle kdyby bylo víc času, takových pěkných 6 uhlíček, tyjo, to by byl brenčík tamhle ve skále. No to víš, to bych si říct, bo. No bych taky, to je takový takový lehkej rozdíl. Ale tam je díra, tyjo, tam se napažím. tam já zalezu, čověče, to já rád, vole. Ty jsi cinknul? Stamina skill 39 level. Slyším, když cinkneš i ty. A oh, je tam uhlíčko, je tam. A ty vole, tady napravo ještě větší. Ukáž, ty vole, další díura. Teď nevím kam dřív. to mi nemůžu udělat tohle. A je tam skeleton noha. Já to tady pořeším postelí. Já totiž mám jenom krompáč a jsem si nevyrobil lopatu. to asi udělal nedobré. Myslíš, že zvládneme skeletona? Ne. Vůbec toho nedáš ani ty s diamantovým mečem pomalu. To vypadá, že je neškodnej. Ser na něj. Já si tady dám to uhlí. Oh fuck, mě se zničil o něj meč, ale tady je úplně na krásný branch mining by tady byl. A nepotřebujem, pojedem dál zase. Schov už tím brdko. Já si tady dám, no ono jim ten oheň moc neubírá, no. On se ještě jde schladit, ne? Nejsou blbý, no. Začni ho. Kde jsi až tamhle? Vidíš, že jsem tady pomocník? Nečum tam jak Niga nahoře. Jo, já bych rád, ale já nemám meč, takže já si musím vyrobit meč. Takže já tady kvůli tobě musím dělat. On má snad 12 HPček, ne? Ty já tady prohážu torče. Ono není úplně efektivní to mít po každý na pravý ruce. Není, no. Teď jsem zjistil, tyhle, že jak to... na co, no, jako na něco, jo, na něco ne. Je to různý, hele. Ty vole, tak nic. To je jiná liga toto. Už jsem si vyrobil meč, jdu na to. Má železný, co? O, dobrý, že ses nepodělil, tak jako jsem zvyklý, jako já... Ty ve, ty seš hrzný remcel, vole. Ne, tak jako já nejsem žádný... Jsem z tady toho dilinu, hořlavýho. Jo, je tam ještě jeden. Je tady uhlí? Jo, tady, tam hodně právě. Já je jsem tady něco na branch mining, jakoby. Právě jsem si tam chtěl taky rozjet takový menší soukromý branch mining. Ale jdu pryč, ten je chainu, to nemá cenu. Kde seš? No jsem se tady šel kouknout na nějaký by. Dobrý, to nemá cenu tady rozjíždět nějaký věci asi. Ne, to nejde, jenom branch mining. Kaž? Nic tam není, je to prázdný. Sakra. No nic, tak tudy. Ale to se vracíme, měli bychom tady tu... Nevracíme, tudy ne. Jenom to přejdeme tady tu skálu, tady to půjde líp asi. Pojď. Jo, to bych určitě přešel tu skálu, no. No, horem, jo? Půjdeme... Nech mi taky něco! A teď já ti nic neberu, já už nemusím těžit, už do konce života nebudu muset těžit a stejně budu mít furt víc jak ty, jo. No, jas, počkej. Budu hrát o víkendu, když všichni normální lidi se baví, já si tady rozjedu. Rozjedu branch mining. Ale já vůbec nevím, jak to překonat. Já se tady tady tu, jdeš opačnou. Co to bereš? To kopuj si cestu nahoru. Tudle tu chceš, jo? Tady tu musíme, to by se zvracel přes tuhle. Na půrna teda. Pytle, já nemám hlínu, asi musím normálně nabrat hlínu lopatou. Naberu a překonám to tradičním způsobem horalským, aneb podházej si nohy. Do prdele, skurvená torčka, vole. No, pěkně na houby asi to. Já si vlastně teď ani nemůžu prohodit, jelikož ona nezabírá místo v inventáři. Nezabírá, když, no. No, takže já si ani teď nemůžu dát zpátky. Ale tam je taky pěkná dělorka. Tam by se za normálních okolností dal pěkný branch rozjet. No jo, nevím, že to by muselo být normální v okolnosti. To začíná jo, ale... se stmívat a chvíli půjdem spát. Mám 40. To pytle! Ty torče, ne? No vydá, hele. Můžeš mi říct, jak pod sebe můžeš házet bloky? Normálně skáčeš a háčeš je pod sebe, ne? Tyhle, ty neumíš takovouhle základní věc a chceš rozjíždět o víkendu branch mining? Ne, ale tak ty vole, když má každý pod sebe hodím, musí... No já jsem si tu trčku sundal, vyhodil jsem nepotřebné věci. Ale tady bych chtěl možná i bydlet, kamaráde. Tak když vyskáčeš nahoru, tak tady jsou krásný srázy dolů.
To není špatný místo, ale já nechci bydlet ve sněžném bajonu. To já hledám něco víc epického, abych řekl pravdu. Já se tady to zase, já chci normální les, já chci něco, co mě musí chytnout. Jo, jako tak jako no, já ty píčo, to je epické. Mám na tebe čekat, nebo... Ty píčo, něco se střelilo. Ježiši Krista, ty. Hele, a můžeš dát postel? Můžu, no. Já jsem kousek od tebe, jak se tam vyšplá nahoru, ne? Spí, spí a nezbouzej se. Ty vole, to je fakt krásná krajina tohleto. Že jo? Ale a něco tam... mě k ní pořád netáhne, to takový moc strojovitý, já nevím. Moc sněžný na mě teda. A moc holý, ale je to krásný rozhled, co o tom žádný, tyjo, tamhle vzadu ne, tyjo. Tamhle ty jezírka se mi líbí, víš, jak jsou tam. Ale jo, jdeme dál, najdeme. Jdeme dál, nějak mě ale, to ne. Ale chtěl bych bydlet takhle jako vysoko. Já jsem si to kdysi už zkusil, asi bych jsem si tu rozjel asi nějaký ten svůj sroubeček. To už mě ty torče štvou. Zase někdy něco použiju. Co ti poradí Háša? Ho, úplně nejvíc dvakrát. Získáno ocenění lovecou. Moc divný, nazdar Adoku, taky moc divný. Tady to už vypadá něco líp. Ale kouknu se tam. Já budu bydlet tady na tom stromě, počkej. To jo, hele, to už bys byl konce v mraku úplně. No už jsem, hele, jsem v mraku. Jo, vyskoč, pod tebou. Já tě můžu podkopat, jestli chceš. Nechci, ale nechci tady, ale tamhle naproti, vidíš tam ten strom na tom. Mě vadí, že tamhle okolo je hodně toho stounu, to já mám radši tu hlini, hele, víc. Bacha, kripl. Já hlavně nechci taky takovou tu krajinu, kde je to hodně moc děr a takový to, víš co? Já to taky nemusím, ale jde za mnou creeper. Kde seš? Jsi dole už? Jo, vidím, já jsem dole, se běhni to jenom ze schodu. Se nažeru a jdu na to. Já tě nevidím, nevidím tě. Tady, já nechápu, z jakého důvodu nejdou pěstovat. Nechceš dvě jabka? Já jsem plný, nechceš je sníst? Chci, ale chci vidět, kde seš. Na tebou, teď si se běh dolů, já jsem jenom šel nabrat sníh, jelikož potřebuji udělat. Chci co chceš? Sněhuláka. Ježiši Kriste. A to je k čemu, to je k ničemu. Generátor sněhu, něco s tím jde dělat, můžeš, on tě brání. On náže koule po těch nesmyslech. Jsem tady vyřešil pár ovcí. Svým železným mečem. Tak kde seš? Jo, počkej, já musím tady to se zbavit koulí. Já se tady musím zbavit. Vím, že jsi šel dolů. Čeho se zbavím já? Písek nebudu potřebovat, kor 2, že jo? Potřebuješ, no 2 ne, no, tak no, potřebuješ písek na ty. Na sklo. Žula nechci, to se mi nelíbí ty bloky. Žula. Andezit jako... se mi nelíbí a štěrk nepotřebuju. Jdeme? Seběh si dolů, jo? No, seběh jsem dolů. Jsem tady, co bývaly ty ovce. Jo. Už tě vidím. Tak pojď, musím tady tudy. No, můžeš mě přestat koulovat, vel. Ne. To je, je to vtipný, ano. Pojď se smát tomu. Víc tomu nedám, promiň. A tamhle ten strom se mi líbí, přesně na něm bych si postavil barák. Proč já už jsem z toho v prdeli, já prostě potřebuji rozjet už farmu nějakou. A tak nemá cenu jako to uspěchat, že jo? Jo, to je tady, fakt, pak tomu. Není to, jo, budeš tom pak jakou dobu, že jo? No. Ale kravišky, tak já sejmu, když jsem tady. Ono to uhlí taky půjde rychle do kopru, postavím 3 pece, tyhle. Vem ber kůži hlavně, tu potřebujeme víc. No jasně, no, budeme potřebovat knihovny, že? Klasika. Jsme sice úplně blbý, ale knížky v Minecraftu potřebuju. To já tyhle jsem v životě nečet knížku, ale tady je potřebuju. To uhlí je potřeba, no, jako ono, takhle, já mám přestak, takže to chvilku vydrží. Já mám taky přestak, ale ono to fakt, ty zděláš to... Rozjedeš dvě pece a mizí to rychle, jak no. Ty rozjedeš branch mining, tak já dám vypejkat železo, já budu taková ta hospodyňka spíš, víš co? Tak jako můžeme bydlet v jednom baráku. Budeme asi, ne. Ty stejnak nic nepostavíš inteligentního, tak já postavím dům. No, to nejde, tak já zase můžu těžit, ty můžeš dělat nahoře, že jo. No, upeču jo, blort, udělám nějak něco dobrýho. No ne, dotáhnou třeba krávy, že jo.
bacha, dva malí creeper, ty zombíci jdou za mnou. Zvládneš je? Nevím, jdu za tebou. Jsou železný. Nejsou. Ty pičo, jdeme od nich, oni nás budou honit asi. Pojď sem, pojď vedle mě. Já je budu mlátit a... Počkej, snad. Hlavně nechcípe, jak mi nebudeš mít podkulku, tak na to já ti jdu pomoc. A oni honí tebe, tak já je mlátím. Já se potřeba nažrat, víš. Nechcípej. Tyba, asi chcípnu, kámo. Ne. Mě pak půjdu po mně, tyjo. Srdíčka jenom. No, to mě fakt zajímá, tyjo. Utíkej, utíkej, úplně, běž pořád dopředu. Já jsem mlátil. Co jsi chtěl že... udělat? Souvej. Já jsem chtěl, ale já jsem si říkal, že... Hej, proč není pořád tebe? Nevím, a už mě sere, že zase jsem bez života úplně. Podkopej, podházej se, jestli to zvládneš podházet někde na místě, tak víc zastav. A podházej se, dobrý, dobrý. Počkej, mě teď po mě. No. Tak se podházej. Torčku, jak jsi tam dal. Já to neumím teď. Hele, co ty jsi viděl? Počkej, já po ní hodím hlínou. Pazej! Hele, má to, hej, oni už jdou po mně, ej, teď. Já se dohýluju. A pak po nich můžu jít, ale já neměl, jak, nebyl jsem jak nažraný, tak jsem neměl to, víš co. Hej, tak tohle jsem ještě nikdy v Minecraftu nezažil. Potřeboval bych je chvíli někde přibrzdit, postavit si pec. Postavit pec, vypálit železo a vyškvařit si maso. Počkej. Ale už se hýluju, za chvíli po nich půjdu. Já myslím, že jsme si v podstatě našli nové ubytování. Jo, tady. Tady půjdeme na furt. Ne, pak už půjdeme. Já jenom postavím... A čau. Já jenom postavím pec. Ale já jsem přichystaný, můžeme se... Jasně. Já postavím pec tady. No, můžu vlastně postavit tady. Tak tohle je krutý, tady rozjede party hardu. Já si normálně snad udělám boty, ty vole. Železný. Počkej, já si udělám taky železný meč. Ty máš nějaký železo, máš, ne? Něco. No, něco málo, jo. Hej, tak tohle je nejvíc undergroundový. Minecraft, co jsem kdy hrál. Tady vidíš, že hlína zachraňuje životy, ty vole. Hlína je rychlá totiž, no. Já tady dám pálit železo. Máš no, pec? Jo, musíš mě přeskočit, než mě schodíš, ty vole. Počkej, ne. Chceš, tam... pojď sem, máš uhlí, máš dost uhlí? Mám hodně uhlí. Ty vole, já už sebe nemám crafting table, tak si vyrobím. Já ho tu mám teď, nedělej ho, mám ho tu, budeš ho vyhazovat zbytečně. Ale tady jsem udělal takový, aby jsme se nesrazili. Jo. Tak já vyrobím si pec ještě jednou. No, teď pak máme barák, jo. No, tak já se tady dohýluju, aspoň si tady připravím věci, protože mám spousta věcí, co potřebuju vypálit, abych neměl zbytečně nastakovaný železo, jak syrový, tak víš co. No, jasný, no. Člověče, taky asi udělám nějaký. Tak teď tady chvíli můžem pobejt, že? Teď tady hlavně chvíli pobudem, doufám, že nezačne bouřka ještě. Já teď vypaluju železo, pak dám pálit asi maso hned. No, mně se tady pálí 42 železa, to jako. Já si udělám ještě jednu tupec. Ale asi bych tebou tak neriskuju, udělám armory. Tak mi dej, co potřebuješ vypálit. Jestli něco potřebuješ vypálit. Já udělám armory pro oba možná i. Ale oni normálně čvachtaj. Oni se normálně toho honěj. To víš, že jsou to doby třeba. Já tady rozjíždím velký pecový to, doly. To jo. Hej, tak tohle bylo ale hodně vtipný, tyhle. Tak jsme prý, jestli můžeš, tak vyskákej. Jak jsem dělal třeba uklid, aby si nezazmatkoval ten hop, tam šlo o sekundy, uvědomuji. Jo, šlo, já to tady rozšířím trošku, ať nespadnem dolů. Ale úplně nejepičtější bylo, jak tě začali honit, tyhle. Smrti. Tyhle malí se ale nedají ani moc odpalovat, oni jsou hrozně rychlí a netrefíš je pořádně. To jo. Čeká tady, vyrobím, vole. Dej do prdele tu torčku. To bylo tady... osvětlení, aby tyhle... Já vím, ale já ti ho zruším, protože já tady chci udělat větší plochu. Já mám spousta cobblestoneů. Asi 4 nebo 5 taků, tak tady udělám takhle plochu a je to. Hej, to je jak tyhle... Pět čekáme, jestli nás ty piraně sežerou nebo ne. Ne, sežerou. Ale já to tam nevidím, já nevím, jestli si na mě dovolej. Já... To víš, že ho čekají na mě teď, tyhle. Tady jeden čeká na mě hladově. Tamhle nemáme na luk?
Nemáme já, domů. Teď jsem zrovna zahodil pavučinu, ale stejně nemáme šípy. Takže je to víceméně jedno. Fakt je to asi nějak. A dočku, ty by si zrovna s náma mohl hrát, kdyby si chtěl, ty vole. To je jeden z těch normálnějších, víš. Mhm. Takový, takový trochu debil, ale hrát normální. Takže jak já. No, takový koumák 2.0, no. Tak, tohle pec už můžu zničit. Já řeknu ti, svrbí mě ručka, tam nevidím krásně nechráněný uhlí, jen tak se vystavující. Kde? Tam, tyhle, u těch a to snad, já to snad risknu. je to kumš, no. Hele, tak už mám oboje plný, to je dobře. Teď jenom počkám, až se mi tady... Máš hodně jídla, já ti můžu, já mám hromadu jídla, chceš něco? Mám tady 7, 2 a nějakých 7 dalších. To si všechno, skoro jako všechno stejky, takže... Ono skopové, ty vole. Já mám vařené skopové, pečené, pečené kotletu. Jak to má přeč? Propečený steak. Krás. Ale jo, aspoň jsem si udělal teďkon místo. Ale to vypadá, že tady v klidu budeme moc vyspat. Tak jo, ale já spím nahoře, já nechci čukat tvoje nohy. Máš vlnu? Že bychom si tady ty postele nechali? Taky mě to napadlo, ale nemám. Já mám volné 4 jenom, kurně, potřeba bych ještě 2. Potřebujeme dvojnásob. Jenže nám se tady začnou spawnovat asi, co? Jdem spát, pojď spát. No, už by to asi chtělo, no. Ty vole, my nemůžeme, no, jsou dole ty obludy. Taky nemusí. Jak to řekl obludy? A máš ten armor, jsi si to troufnul bez? Jo, to já si můžu udělat boty. Tak počkej, jak já si udělám boty, ty vole. Nedělej dvojitý boty, jestli máš. A já mám na kaloty, to je ještě lepší, tak nedělej kaloty. Tak já nemám tolik armoru, asi teda tolik věcí. A já mám kaloty, ty vodo, myslím, že to zvládnem. Tak určitě, tak já ti udělám boty aspoň. Udělám, ty, no to asi nevíde na všechno. Jasně, čus a doku. No jo. Co potřebuješ? Mám dvoje boty. Boty, hrudník, hlavu. Tak to všechno mám. Ale podívej na mě, jak mám ty kaloty, jak to vypadá, když mám zástěrku. Já jsem prostě takový do domácnosti. No, to se až taky. Vidíš, doma. Ale. Kaž, no, tvoje kreten vypadáš. Počkej, máš boty, helmu a tohle. Nice. Teď, počkej, hlavně nechcípnout. Jdeme na ně? Jdem. Každý si mám jednoho. Jeden je skoro mrtvej. Klidu. Použijej ten maximální útok. Hej ty, ještě jsme ten armor, ale měli. Jo, nemůžu přes tebe trefit jak rychleji. Zastav na chvíli. Já nemůžu ani trefit já. Tak dobrý, jdem nahoru a rychle spát. No dobrý, jo. Co je, kde seš? Já nemůžu. Já ti to skopu, no. Tak já spím tady, já nechci čuchat tvoje nohy. Ty vole. Jsme hrozný exoti, bo. No, kdyby byly ovce někde v okolí. Tamhle vidím ovci jednu. Já tam dojdu, sejmu jí. Ne, jdem odsaď, ne? No a já bych tady nechal ty postele, že budeme mít blíž spawn, když tak. Já myslím, že tak se jeden z nás vždycky přežije na to kašli, pojď. A já se nemůžu na tebe portovat. Ale... Fakt nechceš teda? Ne. Já už jsem kvůli tobě zabil 2 ovce. Já mám pocit, že jsem si stěl zničil postel, ale tak tu tvoji tu můžem nechat, jestli chceš, no. Já si tady nechám, tu postel. Já jsem tu svoji zrovna zničil, ale to nemá. Všechno ostatní se vemu a teď mám vyrobeno, nebo připraveno na další postel. Tak si ji vyrobím, ještě nech tam ten crafting table. On je značkový, on se může znovu postavit. Ty vole, jsme tady během chvíle vybydleli takovej prostor. Tak. Co to železo? Ještě 6, tak ještě chvíli vydrž, ale. Jo. Já si mezi tím, mě to prostě nedá, ale... Jdeš na to. Já... Já ti rozumím, hele. Znáš ten pocit prostě, kdy musíš. Tak já jakoby uhlí mám dost, takže na to prdím, ale... Vidíš, že uhlí, jo, to... Hlavně pak ho ani nehlídáš, jo? To tam hodíš, občas se vypeče nějaký uhlí na zmar. No, je to tak, no. Ty jsi v tom miningu nechal fakt hodně času, co? Jako v tom branch miningu? Mm.
No, docela dost, no. Já jsem teď mining 27. Jakoby to takových 5 hodin určitě. To koukám, no. Protože já jsem, a to já moc nemajnuju, a majnuju jenom ty suroviny, když najdu. To nevadí. Já to tam zase to budu. Lol, takovou stonožku, když se koukneš z dálky, co jsme udělali. Dobrý, Jouka. hele, můžeme vyrazit, já tady nechávám postel a jdeme, tady tím směrem jsme šli. Podívej se, co jsme postavili, teda. To je domek. Ty vole, a během chvilky, viď? To, my se nezdáme. My jsme se přizpůsobili, bacha, tady je láva dole, ani do ní neupsneš. Krávy, zajímám a pavouk. Pavouka kašli, on je neutrální, když si ho nevšímáš. Hele, ale čuchá na tebe. Nechoď do tmy. Jo, dobrý, takže jo. No, sejmu hajzla. To si má co dovolovat na koumáka. Jo, vem si tam tu, já jsem mu tady ty dvě holky. Mě je 9, kolik vám je. Koumák jsou teď 8. narozeniny, ne, měli jsme džusík, bylo to dobrý. A kam ty lezeš nahoru zase? Jenom tady se to tyhle tři tu takhle nemůžeš nechat. Kde seš? Já jsem hned u té krávy. Který? Tady, hned za tebou. Jo, no, takhle, tak jdeme po les. Hele, břízový dřevo. My potřebujeme. Hele, tady se začíná, tady se mi pomalinku začíná líbit, začíná to být podle mého gušta. Pojď tady po vejšce, protože když spotkem neuvidíme, co je vejš. Tamhle to hoří, tady se mi nelíbí. Tamhle to hoří. Ale já nevím, kde seš, jakoby spotkem. Tady pod tebou hned. Hned pod tebou. Jo, takhle. Už to vidím. Myslíš, že najdeme pro nás ideální svět? Jo, myslím si, že jo, ale tady to není. Tu až dolů. Ale voda. Pojedeme po vodě zase kousek, no. Je, kánoje budou. Kde seš zase? Tady, na té vodě. Hned vedle tebe. No, ono tě není vidět. Jedeme? Jo, jo. Jo, tady je, hned vedle tebe, ale vedle nápisu, jako. Jsem tě předjel, co? No to víš, já jsem to. Já jsem dlouhý leta trénoval se Štěpánkou Hilgertovou. Ale tak dobrý, jak můžeme jít? No, tak jsme se projeli, ale tak i tak je to rychlejší. Jo, jo, mnohem. Ale mě se ztratila loď. Ne, už to je vidím. Tady. Už je tady, ona tady, ale nebyla tady. Přísám bohu, že jsem měl lak asi, víš. Přísám bohu na jméno Krista. Přísám bačku. Žrádlo, moment. Jo. Já jako podívám, vůbec nemám hlad ještě. Jo, já furt běhám totiž. Jo, no taky bych měl, ty, ono je to lepší. Na tu staminu a ty HP, bacha puklinka malá. Na tu staminu určitě, no, na tu staminu je to super. Taky mám asi 39. level už tu staminu. No to je znát pak, no. Člověče, tohle je takový to nepřehledný, to nemám, to je hnusný les. Právě. Já ještě fakt nenašel, ale dřív jsem našel králíka, tyjo, normálně tady, ovce. Ale Thailand to není špatný, jo, to je círka. Tohle začíná být podle mého gusta. Tady to není vůbec špatný, tady se mi to líbí, takový údolíčko prostě. Ty se řekneš útulníčka. Tady by se mi docela líbilo postavit takový jakoby hobitín, nebo jak to nazvat. Jo? Jsi sledoval Minecrafta, ne? To nevím. To jsi jenom taky stavil třeba hobitín. Jo, no tady by se to úplně hodilo, víš, je to takový údolí, no. Tady si mu ty slepice, ty tady nechci. Čoče, ale tohle je hodně hezký jezírko, jak je do oči, do večka. Hele, to, jak je možný, že mi ze slepice vypadla vlna a dva šípy. To nechám. To byla svegovita. Já tomu nerozumím nějak asi, ty. Dobrý, přestaň tady nahánět ty kury domácí a... My jsme rozjeli nový server, jelikož ho tam jeden člověk zničil před chvílí. Hele, a tadyhle ta voda, ale to je normálně, tady je zátoka. To by mohla být dobrá laguna, tyhle. Že je to zátoka? Zátoka. Kdybychom si tady udělali normálně přístav, eventuálně. No, ti říkám, že jsem normálně, že tohle půjde až na moře. A z druhé strany taky. Že je tady prostě jenom jako řeka, nebo nevím, no. Vidíš? Jo. To půjde až na moře. Stopr.
Jenže tady můžeš... Tady by byl docela dobrý... Nějaký rezlik to rozjel předtím. A to už nerežte, prostě se potvrdilo jenom to, že nejde dělat nic veřejné pro lidi. Jo, tyjo, tady jsou tyhle ty silný stromy, jo, to se mi líbí hrozně. Nezapomeň, že tady ty lesy jsou docela dost nebezpečný. Ale proč tady lítají kytky? Nevím, jedeš? Jo, jsem za tebou přijel. A bych chtěl to jungle dřevo. Tyjo, tady jsou nějaký fest silný stromy. Mhm. Hele, tady je zase... Není to konec úplně. Já to promlátím zase tu cestu. Já tě pro šťouchnu podívej. Možná kdybych vylez z té lodě a obešel to, tak je to rychlejší. No, tak máš lopatu. Co tak jako hůř jede, no. Když je tady hlína. Si tady udělám vlastní řeku. Ale dostal tam. Si nějaký level, ne? Něco tam, jo, sedlo mi vypadlo. No, to jsou ty bonusové věci. Jsi tady udělal splávek úplně, mě to tam táhne teď. Musíš jít proti proudu, Štěpánka mě to učila, to není tak těžké. To tady ale... úplně taková oklika. Jo, jedem úplně nějakým vnitrozemím, úplně brutálním, no. Kdyby ta řeka byla širší, tak bych u ní... na začátku, jak jsme byli. Ale takhle se tady plahočit po každý, to se mi fakt nechce. Já mám pocit, že se vracíme. Já mám pocit, že jedeme furt dopředu, tak ne, se nemůžeme vracet. No tak dopředu jedeš vždycky, že? Hele, tamhle lítající ostrov. A jo, no vidíš co. To je taky jedna z možností, co postavit. Nazdar, vítejte. Je to možný, že se vrací, ale je to asi jenom pocit. Že se načítají furt nový ty. Subjektivní pocit. Jedem tamhle už bude, ty vole, tamhle to hustý. Kdybychom to objeli celý, ne? No. Což je rovno možný, že jo? Jo, není to úplně nereálný, no. Tady ty vole jedeme, ale to je fakt dlouhá řeka. Ne, ale víš, co chceme najít, když chceme najít vesnici. Jo, to bych chtěl, no. To máš asi pravdu, že to bude nejlepší. Tam máš občas nějaký bonus. Ale konec, tady je konec. Tak to vemem to přes pole, no, a půjdem hledat vesnici. Zajímavý, že poslední dobou jsem ještě říkal, jak ty vesnice úplně v pohodě nacházím. To ano, tam jsme našli dvě a tady nic furt. Umím, že je tam vyvraždili, no. To je bacha, tady je díra jako prase. Tam moje železo, nejradši bych tam hopsnul. To je tak už máš nutkání, co? Ale bacha, tady je puklina. Vidím. Ty vole, to je pořádná. Ale to je fakt, ty vole, úplně... Do tý se se shiftem podívám. No, bacha na to, to je. Ty vole, to je fakt veliká. Ale to já v těch puklinách nerad těžím. Tam se tak jako blbě těží, jako ty, co je tady na těch... Nejde tam rozjet branch mining, no. Ale jako já si pamatuju, že to byla jedna z prvních věcí, tyhle, co jsem v Minecraftu když jsi viděl, taky jsem do nich hned zahučel. Jo, se z ní spawnul, ne? Ale co mi to padá z toho trávy po celém? Slunečnice, jo. To je slunečnice? To je slunečnice, ale asi to není k jídlu, bych řekl. A slunečnicový semínka se jedí, ne? No to se jedí, ale... Řekl bych, že v Minecraftu tak daleko ještě nedozrál. Sunflower. Hele, Sunflower, pojď. Já to vím. Spíme se. Už? No ještě kousek pochodí. Hej, tady je to idylka. Kde? Tamhle. Tady nahoře. Tamhle je lítající ostrov, dívej, hele. To je ono, a to je děsivý. Ale dejně pokoj s tím sluníčkem. Já jdu normálně, to si děláš kozy, podívej. Co? Těch slunečnic do dálky, to je krásný. A západ slunce koumá, kudy je mi pus. Já se postavím postel. Dobrou. Pozdrav mě, řekni moje jméno. Kokotu s obecní zdravím. My prostě nejsme schopní najít místo, kde se zakotvit. Hej, ale tohle se mi hodně líbí, to jsem ještě nikdy neviděl takhle. Jsem z toho odvařený úplně. Hele, tady už půjde jet po moři. Kůň! A nepotřebuješ koně teď. Potřebuju koně na cestu. No, jsem zvědavý, jak se s ním vejdeš do té lodě, vole. A my nemáme sedlo do hajzlu. Já jo. Hele, nechceš čeknout jenom se tady na to, a tohle je docela hezký, tohle je taky podle mě Augusta, nechci...
Já tě ztratil v té slunečnici. Nechci se podívat sem na kopci, jestli tam není ta vesnice jenom někde. No tak můžem, no to tady trošku. Protože tady to jsou přímo pláně. Ale moc se mi tu nelíbí teda. Tam jsou ty dýně akorát vidím. Čicháže za touto idolkou. Sluneční, hele bacha, tady je děvrák dobytek. Že no, bezva. Že za touto idylkou slunečnici je něco temného. No já nevidím tu krávy. Jo. Já potřebuji krávy k životu. Bez těch to nejde, tyhle, jako. Hej, co tamhle to je za vyhulenou horu? Seš tu u mě? Jsem, kde seš? Která tady, podívej tamhle, já nevím, jestli vidíš tak do dálky, ale ta hora je celá posetá. Celá posetá těma kytkama. Jo, to vidím, no. Zabijíme ještě ovce nebo něco takového? Nebo jenom jdeme dál už? Jo, bych šel už, aby jsme něco našli, ať se usilíme v tom lidí. Ale mě to docela baví takhle to zkoumat. Jo, to jo, no. Ale zbytečně načítáme mapu, veď furt. Teď už to je jedno, když tu jsme dva, jelikož se to načítá jenom okolo nás. To je pravda. O, to je hustá. A se bude, že někde slítnu, ty jak cípnu tady úplně, já nebudu vědět. Tady je to nějaký moc kytičkový. A já našel osly. Ty vole, sejm je. Já jsem někam zapad, ty vole, a jdu, koukám a najednou vš. Tam vypustím tu řeku dolů. Zabil jsi ho? Jo, jo, padá z něj kůže. Jo? A? Káš? Je, vypadli. Ty vole, ten má životu, co? Nezapomeň, že z osla a z koně to nemůže... Jak ho zaučí úplně, jak ty vole. Jedna. Co z osla a z koně, co? Že to může, že je šance jenom, že spadne. Jak šla k němu, hajzlik? To jo. Tak ona je to tohle divný. Ty připadám, že tady budou takový ty malý zombíky a zombíci naběhnou na nás. Tak. No, já bych odsaď vypadl, tady to nevypadá moc slibně. Jdeme tadyhle kolem... Kde jsi? No, jdu za tebou. Vidíš mě, jo? Jo, jo. A tebe ne. Ale krávy. Jo, jsou. Tamhle teď. Už to vypadá slibně, tam je vše to takový. Teď už tě nevidím. Počkej, jaká počkám. Já jsem na řece. Jo, vidím tě. Já jsem si postavil loď, nebyl jsem línej. Ale šel bych už někam zase na moře a zase popojec, protože tady to nevypadá moc... moc slibně, kde mám tu loď. Vždycky musím zalít za roh, abych ji viděl. Tak jsou taky koně, z těch taky něco padá? Jo, je tam šance, že to z nich padá. Jo, tady jsou koně s hříbětem. To hříbě nezabije, jak se můžu množit samo ze sebou. Nemám zabije, jde se jí zase. Ty, já jsem jí dal facku teď. Ale ona mě má ráda, ty, když jí na facku. Ono jde skrotit. Jde se jsi tu? Jo, tady v díře. Zase ty proč napadáš do děr. Nevím, omylem. Hele, tak to povalíme někam. Jo, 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 tam. To teď jsme zatím nenašli žádnou speciální budovu, co ještě? Budovu, ale žádný ani místo, jako nic extra. Ale našel vesnici. Taky vidím, a to je jenom tříobydlová. A má tam koně, ale je to tu docela hezky. Ale ono jim myslím, jde stavit baráky a oni se množej. No, to bylo podle dveří. Ahoj, ahoj, vítejte. A mají tu docela hříbataj. Mají tady koně, taky by to nebylo špatný, mít tady jako v ohradu s koněma. Ale už se jdou podívat, kdo přišel. Jsou tady vůbec vyhlátky. Tady... Tento, oni nemají ten blacksmith, tyhle, tady nejde vyčohrovat. Ty vele, jak už to tady prolítne. No, tak musím zjistit, jak jsou na tom soudruzi. To je dost malá věc. A mě se tady tak a nemají ani pěstební tu. Tady není nic, je tady jenom ohrádka a nic. Ty je běž? Ne. Hele, oni mlátí zombík, oni mají tady zombíka. Jo. Kdyby ho zapal? Dlouho ty zapadl mě. Ty, já jsem skoro mrtvej hlady. To jsem normálně čtyra... bojoval. Co? Kde seš, já tě nevidím. Ty vesnice. Jo, jsem tady zabil zomboně. Ale nevím no, tady se mi úplně jako... Je to jako... takový chabí no. Ale třeba jako... by se tady dalo rozjet něco, ale nevím jako. Měšme, že tu není ta vesnice s těma plodama, jakoby víš, takže tu... Bacha, tady je to divný, ale to je celý podminovaný. Podminovaný.
Jo, Teď jsem našel díru, to je nahovno. Serem na to tady. Jdeme tady tím směrem. To by se musela víc rozjet, tato vesnice, no. Nazdar, vítejte, už jsme řekali. To ne, to, a navíc je to, jakmile to je podkopaný, jak to je vždycky nahovno. To je těch kytek, jsem v životě neviděl. No tady je to na mě právě až moc těch kytek. Takový vyhulený, dobře. No tady je to taky, jako to je tak pro ženskou tady. Ale no tak. No tak tady se podívej, víš co. No to... Tak to vysloveně taková ženská zátoka. Mně se líbí, tyhle, tak 61 entit, tyhle, tady něco padá. Co to je entit? No věci třeba jako spadly, já nevím, bloky a tak dále, víš co. Mm-hmm. Věci, co tam nemají být, tak je to odstraní, aby nezabírali místo v paměti. No. Čověče. Já jsem si právě vzpomněl, že jsme chtěli tu vesnici, a když bys to měl být slovody. Úplně nejlepší by bylo najít přístavní vesnici, tyjo. Nějakou fakt u vody, no. Já už musím načít normálně stejky a už snět skopový. Je hněčí ten. Já jedu, na vodě jedem. Jo, já si jedu na burška. No tady to je prostě, není to ten biom, co by se mi líbil, no. To hlavně ta... nezapomněl, že jsme chtěli tu vesnici. No jasně, ale celkově i ta, tady je ta, kde seš? Tady vedle tebe hned. Dobrý, jedeme. Tak tudy jo? Tady tudy ven. Jak jedu já? Ne, jak jedu já. Ty se, to bychom se vrátili k směrem k vesnici, víš. Mhm. Tady se mi nelíbí, že je tady všude ta tráva, já tu trávu nemusím. A ono ze všeho jde postupně udělat dobrá věc, že jo, ale je to takový... No, jde, no. Já myslím, že bez té vesnice to nemá cenu, protože přicházíš o spoustu věcí. Lol? No, spoustu věcí, jako oni ti pak nic moc nedávají, ale jsou tam, jako je to zpestření trochu. No, přesně tak. To jsme se zase moc daleko neproběhli. Kde seš? Vedle tebe. Aha, ty jsi mě předjel. Já koukal do levý strany a ty jsi mě předjel zprava. Jsem hajzl, co? Nic, tady musíme vystoupit, tady to dál asi nejede. Já tady chci projet. Ty to chceš projet tam. Je připadá, to takový zbytečný tady celkem. Tak jo. A se najít loď svojí, ona vždycky chvilku jí trvá, než se objeví. Tak, a kde seš teda? Bych nahoru to normálně seš... vzal tamhle tím směrem, jak jsem otočený. Já nevím, směrem seš otočený, já tě nevidím ani. Jo. To je pak těžký určit, kterým směrem koukáš, ty vole. Protože tamhle jsou zase ledové věci, jak bych šel tamhle, jak jsou ty stromy, víš? Hmm, ale to se podle mě vracíme na ten ostrov. Já chtěl na moře se dostat zase zpátky. Ale tady je další velká puklina, kdo by, ty vole, taky velká. Tamhle lítající ostrov až ve mraka, hele. Vidím, no. Ale to nemám rád tady to. Ne. Až blbý, jo. Myslíš, že vůbec najdem někdy ideální místo? Jo, najdem dobrý místo, akorát to potrvá, no. Tam nahoře stromy, tam. To nebude dobrý. Ale musíme to tam tudy propadit. Vidím, ale taková naštěstí. Mini. Si tady dávám parkour. Já nechápu, z čeho ty stromy tak hoří, já si nepamatuju, že by to tak hřívalo dřív. Ne. Bacha, ty tady je jeba jak dobytek vedle vidím tebe. Vidím to. Jsem si tam postavil z pěšinku, ale mám dost cobblestone. Jdeš za mnou? Jo. Uiii. Já nevím, no jestli tady postavit loď a zkusit. Ne, tady to končí. Tady to musíme, chtě nechtě, tady to musíme proběhnout tímhle peklem. Jo, musíme jít okolo peklíčka, no. Ty tady, vole, tak tady bych založil barák, tady přímo, dřevěnej. To mi se káje můj komp snad, jo. Tady tudy budem, hele. Tady je pěkný průchod docela. Bacha na pukliny, tady v těch věcech jsou často. Dávám pozor, neboj. Nevím, co se o mě tak strachuješ, ale... O, tak, zkušenosti.
Ale my budeme muset zase spát, ty ve, to už jdeme pěkně dlouho, ty. To jo, takhle dlouho jsem nikdy nechodil. Ale to zajímavý zpestření si to zase všechno projde. Ale říkám, už by jsem si fakt založil farmu v klidu a začal pest brambory. Už mi to začíná chybět, už jsem si těšil, jestli sklidím zase. Ono brambory nebudeš mít, dokud nebude vesnice asi. No, to je jasný. No. Nebo nějaký opuštěný důl, nebo tak něco, no. Hej, to si děláš kozy. Co zase se ti nezdá? Honem poběž. Honem. No jo, já se nedostanu tam za tebou, jo, už tě vidím, dobrý. Bacha, co tam máš? Bacha, hodně, hodně moc zombíků. Oni si jich nevšimí a utíkej, připrav si postel. Jsi za mnou? Já nevím, kde seš. Dobrý, postav postel a spi. Jo, to by tady nesmělo být těch 1000 zombíků. Už tě honěj. Jdou po mně trochu, jo. A viděli jsme se teď, myslím. Ne, to byla slepice. Jo, on tady chodí jeden. Jo, to si ty, hele. Spím. Jo, jo, počkej, jdu spát taky. Tady dobrý. Dost zombíku. Ty vole hovno, já nespím, oni už mě našli, že? Už je den. Jo, jo, dobrý, ale já potřebuji vás ať trhnout. Tady, to je, běž správným směrem, běž. Vidím tě. Jsem do něj bouchnul. Tady, utíkej. Ty vole, tady je cripple, bacha, utíkej. Tak tohle je přesně typ lesa, který... Ne. No nebo já bych ho do týdne vykácel celý. No já ještě dřív. Hej, ale ty lesy udělali úplně nějak docela HC, tyjo. Jen jsme sem vešli, tak hned 20 zombíků. Vidíš tady ten pěkný vodopád? Počkej, nevidím vůbec nic. Já ani nevím, kde jsi. Tam tady není žádný vodopád, aha. Kde seš? Tady vedle tebe. Vidím, pacha, tady je díra, jo. Je. Tady bych skočil na tu vodu možná. Okej. Kde? Tam nic na ní. Teď jsem tady tudy jdem dopředu. Kudy? Tady. Za tou puklinou. Vidíš mě už někde můj nick? Nebo? Ne, nevidím. Vůbec tě nevidím. Už tě vidím, jdu za tebou. Tady bych se usídlil, tady to vypadá nebezpečně. To já rád. To mi neříkej, tyjo, já chci jedna vesnice, ale ta stala za houby. No ale hrozně, no. Jako tam neměli, i kdyby tam aspoň jedno políčko měli, nebo něco. Ale hlavně byla pod to, byla pod... Podkopaná, no. To je vždycky na houby. Už jsme zase na sněžním biomu nějakým. Jsem vyskákal až nahoru, šel jsi za mnou? Šel jsem asi jenom nahoru, ale vím, že jsi šel asi na levou. Tady je taková... Vidíš mě někde? Ne, ale skáču. Teď jsem úplně na nějaké špičce. A koukám a nevidím. Počkej, hledám. No, tak kde seš, do prdele. Tamhle láva teče. Vidíš tu vidím taky vidím lávu. A hoří okolo ní, že jo? Ne, já vidím lávu dole v puklině a přímo pod sebou mám takovou obrovskou puklinu. Ty jsi asi vyskákal někde jinde, počkej. Já jsem vyskákal tady na sněžný ten kamenný vrch takový. No to já jsem taky na kamenném vrhu, ale... A jo, tady... tamhle, vidím tě. Ještě taky vidím, ono je tím, jak jsme v bílém, tak to je ještě horší, no. Tady je zírko, tady by to nebylo marný. Sice je to tady celý kamenný, já vím. No, to by bylo úplně... Musel by si sem nanosit hlínu, aby si tady mohl farmařit, vole. Ale tady by to hlavně šlo blbě, jakož tady sněží. To k tomu uděláš střechu a dáš okolo louče. Oh. Už vidím tu, tyho, to vypadá dobře, jak tam teče ta láva. Ale to by lagovalo zbytečně. Bych to viděl směrem k té poušti se podívat. Z pouště kde? Ty vidíš poušť? Za tím směrem... Jo, už ji vidím. Tak tam tudy, jo, chceš jít. Vidím to jako nejlepší volbu, tady tudy to vemu asi. A už jsem dole. Jsi spadnul, ne? Zase skočil. A ono je tady to. Ono je tady vodopád, no. Vodohnát. Ono se do něj docela dobře skákalo. A do toho lávovýho bych teda nepadal. No, jasně. Takový pohromy úplně.
No, je to tady hrozný, jo. Ježiš, vogo, o těch plamenů fakt nejde moc chodit. No, na poušť můžeme jít, tam bude možná vesnice, ale... Tam většinou bývají, jelikož jsou velký, jo. Ale ty si furt tvrdil, že poušť ne e. A ne e. A jsou tady zajíci. Dají se zežrat? No, přitom králičí. Já nechápu, proč jsou teď na poušti dřív nebývali, jenom na poušti. Asi by tam byl důvod chodit. Možná, no. Kde seš? Zase. Z boku. Jo, tak já jsem potřeboval si tady porovnat, vole, něco pro... Jo, prohrávnu kule. No, odlepit od stehna. Už mám level 12, tyhle, to je neskutečný. Já, jdeme. Hele, jdeme, tady skočíme na vodu. Řeknu ti teď chcípnu, abych tě nenašel. Počkej, když půjdem po vodě a přijde, neuvidíme, jestli tady fakt ale něco je, pak víš. Chceš pořád jestli po vodě, když to není oceán. Tady bychom se na oceán dostali, stopra. Jo, ale tak jako že jo, nevíme jestli tam někde něco je a tak dále. Nic nevidím. Co je tohleto, ty se schlí tadyhle ty hovadiny. To jsou nějaký trávy. Ale už mám staminu 40. Bych taky měl běhat víc. Hele, je to tam. Je to tam a krásná velká. Takže budeme nakonec bydlet na poušti, jo? Tak jako... No tak se nedá nic dělat, no. Akorát ale... se tam doběhnout vždycky na hlínu třeba. A to je překrásná, ty se platil. Hele, tam je i kostel. No, tak to jako, že už se chceš oddat, jo? Ne, to ne. Ale a to je tak... A ještě zabiju, tak tam dostanu odpuštění. Ale tohle je fakt ta krásná, typická. Hele, vedle jsou ty krásný dřeva, takový ty jiný. Hele, ale chtělo by to potom teda celkově za prvý nějaký hradby postavit okolo. Jo, uděláme typický pouštní zapít... bych udělal. No, vzhledem k tomu, že to je písek. Tady je písku dost, ale netěžil by ho v okolí. No jasně, aby jsme to... Já třeba tamhle vzadu na kopce. Hej, ale tohle jsou fakt úplně nový stavby. Nic, já jdu na branch mining. Já si jdu za farmy. Hele, tady se nechá v tomhle baráku vylíst i nahoru, na střechu. Hele, hlavně spoustu těch budov... V tom kostele, hele, jde. Čum, kde seš? Jsem na kostele nahoře. Já vím. A hlavně spoustu těch budov jde opravit, jelikož tady jsou třeba blbě zapoušťovaný, jo. No jasně, špatně vygenerovaný třeba. Jsou tady nějaký truhly třeba, že by měli. Jsou tu knihovny, ale nebudeme jim nic ničit. Tady to jsem dlouho neviděl. Kovárna dokonce s furnej sama, wow. Mají truhlu? Zlato, chleba, sedlo. Ale já jsem tam nechal to zlato, železní kaloty a sedlo, jak to pak z toho neber. Já přinesu koně. Jsou tu i pece, koukám. Co by bylo pak hustý, nejdalší vesnice. No, kalhoty jsi tam nechal, koukám. No, tak jako přece nemá cenu to čorovat, když hrajeme dva, že jo. No, jasně no. Ale... Jo, tady mají knihovny, ale tak to fakt nemá ty tam cenu. Ty tam necháme, jak to vypadá. Mají tady, to jo. Můžeme jim to udělat hezčí pak. No, my si uděláme podobný styl baránku prostě někde tady, no. No a... A nebo, hele, nemusí být úplně u nich, může být v tom akájovém tom, když to prodloužíme celý. Já nevím, kde se jež, víš. Tady tě. Hned, za tou vesnicí. Tady, otoč se sem. No vidíš mě, tady stoj. O 180. Jo. Už tě vidím, no tak jako šlo by to tady prodloužit, no. A nebo si můžeme udělat tyhle pánství tamhle nad my dva, tady to budou naši podaný, jakože vole. Jakože vole. A tamhle na tom domě si uděláme velký sídlo a ty tam budeš mít docela dost dobrou tu štreku do branch miningu. No, ono je to tak jako takový dvousečný, no, sice je to fajn být to daleko do branch miningu, ale tam skočíš, jo, ale nahoru musíš líst po žebříku. Tak si to uděláš z těch minecartů, jak to přeskakujou, nebo co? Něco vymyslím. Nevím, jestli takhle přímo na kopci, ale už jsme daleko od té vesnice, abych ji zase chtěl mít jakoby v dohledu, víš co? Já mám pocit, že když jsme moc daleko od ní, že se negeneruje, co? Já nevím, jak to nějak negeneruje. Jakože bude neaktivní. Všechny vesnice v tomhle světě taky v jeden moment nejedou, že jo?
No jasně, no, to ano, to je pravda. Já bych postavil, normálně, abych to tady celý rovnal prostě. Víš, aby ta vesnice byla na rovince, dá se říct. A prostě ji vylepšit, udělat ji pořádně. Hele, to není problém, tak já zítra to tady nějak můžu vylepšovat, ty můžeš jít zatím těžit, jestli chceš něco takovýho. Nebo no, jak bys... já si tady vykopám někde díru. Pod kostelem. Ale ne, tady bych to fakt neničil, to ona takhle zachovala, se málo kdy povede, že jo? A docela velká, podívej, jak je velká. Tu, tam tím směrem. Je obrovská. Brutální kopec nějaký. Tamhle tím směrem. Ale já si jdu, já vypadá to, já si normálně tady na férovku dám vedle kostela postel. Ne, tadyhle u fontány, nebo tadyhle prostě. Aspoň si to tady kapku vyhážu na chvíli, jakož potřebuji si dát už někam věci. Já jsem to vyhodil doslova. Taky vždycky tyhle. To si tady rozjedu tu svoji stáčírnu a těžko. Rozdám to uhlí. Tak, fornejská. Další fornejská. Ale je docela úspěch nakonec, ty vole, povedlo se. Jo, jo, nakonec se to podařilo, to je dobře, ale... Jo. A stalo to za to doběhnout tady sem, protože ty vole, tam ta byla na hovno. Jediný, co by bylo ještě spokojenější, kdyby byla víc vody. No, voda tady není široko daleko, budeme muset někam pak doběhnout proto. Nebo tadyhle si naberem, tady je děláme si nekonečný zdroj. Normálně staročesky do vědra, vemeš jako hospodyňka. Jo, ta studna je docela hluboká, člověče. Jak chceš vylez? Nevím. A jak chceš vylez? No nevím, probourám se tady, no. Ale jak jdou čumě, hned jen to odničíš, ne? Podívej, jak strhaj. Jak na tebe čuměj, ne? To spíš vypadalo, že zalízají dovnitř. Tak jdeme spáděli. Jo. Až se spawnou zombíci. To jo, tyhle, nezapomeň, že tady na té poušti jsou docela dosti vejvy. Budeme muset to pořešit nějak. Jo, to se zabezpečí, já v to věřím. Pořešit nějak to zabezpečení, a ona je dost rozlehlá, ale ta vesnice. A to se mi líbí. No, tak budeme někam chodit těžit to. Ale hele, ušel. Vidíš, jo? Koho? Zombíkas. Jde po mně, vole, no. No ale už nabíhal, jakože hned na ty vesničany. Jídlo. Já jim jdu dát na dveře, zatím aspoň pochodej. Pochodně by to chtělo udělat tady všude v okolí, věď, aby se nespawnovali. Jo, ale zatím jim to dám aspoň vedle těch dveří, aspoň, aby... Ale budeme dodržovat ten styl těch baráků, ne? No, budeme se snažit mít stejný barák jako oni, nebo stejný, lepší samozřejmě. Skleník. Já jim nejdřív opravím tu vesničku. No, asi tak, ono nepotřebujeme hned baráky, asi jenom postavím nějaký truhly tady. Tady máme takový, jo, ty už jsi tady rozjel, ty vole, ten svůj styl. Já už tady styl, rozjíždím, ty vole. Ten svůj šerednej styl. Počkej, ty vole, uvidíš, tady nemají dveře, což je na nic, jelikož se nebudou množit. Jo. Super, se mi líbí, ty vole. Pár dobře. Jsem teda rád, že se ti to líbí. Takže zítra to rozjedeme ve velkém, ty jo. No, no, teď už asi půjdu chrápat. A... No, taky už na to kašlu, protože jak jsme řekli, makonce jsme to natáhli o víc. To ano. No nic, tak díky za skouknutí, mějte se hezky, zítra se můžete těšit na vesnici. Zdar. Čau.